Jihočeský podcast. Je tu další díl Jihočeského podcastu. Ze studia v kancelářích Brillo Team vás zdraví Honza Schönbauer a spolu se mnou je tu i zakladatel společnosti Terms. Ta primárně vyrábí testovací stroje, ale je to také firma, která se velmi dobře umí chytat trendů. V 90. letech to byly vysílače na pokrytí mobilní sítě a na začátku století solární panely. O tom, co by mohlo být dalším technologickým trendem, si dnes popovídám s mým hostem. A nesmím zapomenout na hlavního partnera jeho českého podcastu, společnost Brillo Team, která se zaměřuje na vývoj webu a online marketing. V rámci tohoto pořadu si do studia zveme úspěšné a inspirující lidi z jižních Čech. Dnešním hostem je Pavel Švarc, majitel společnosti Terms. Dobrý den, pane Švarci. Dobrý den, zdravím vás. Jak Terms vlastně začínal v těch 90. letech? Byla to spolupráce s Boschem, nebo to začínal u toho stavění těch mobilních stanic? No, ta doba byla hektická, byla přelomová a de facto všichni, co jsme byli u založení Termsu, jsme přešli z té státní správy, z těch státních podniků, kde jsme vlastně první projekty automatizační a robotizační jsme realizovali hned po těch 90. letech po založení firmy. Takže to bylo to první, co jste začali dělat, byla ta automatizace. A to jsme dělali pro různý portfolio zákazníků z potravinářství, dělali jsme i nějaké to řízení pohody a air condition budov. A hotely jsme dělali některý. A vlastně jsme se profilovali jako firma, která dělala zákaznické projekty pro konkrétního zákazníka. A v podstatě Bosch byl jeden z těch první, který tenkrát nás oslovil s nějakým požadavkem na nějaký testovací zařízení do automobilového průmyslu. A tím jsme se začali jakoby stabilizovat. Já jsem byl projektant v projektovém ústavu ZZN, to byl zemědělský zásobování a nákup, kdy jsme dělali velký technologické celky, jako pro příklad, že to vidíte, že to je kolem dynína, tak takový dynín je typický objekt, který my jsme celý automatizovali a celý technologicky zajišťovali jako z toho projektového ústavu. To znamená, že jsme měli zkušenosti z tohoto oboru, takže i některé zakázky byly z tohoto segmentu, kde ta automatizace byla velice rozsáhlá a my jsme měli obrovské zkušenosti, protože ještě za doby socialismu jsme vlastně stavěli asi 50 obrovských staveb v Rusku, vlastně od Talinu až dolů na Krym, do Chersonu a až za Ural, takže jsme vlastně měli obrovské zkušenosti z automatizace, vlastně řízení technologických jednotek od jednotky wattů až do stovek kilowatt, až do půl megawattový granulační linky a granulační stroje a prostě na výrobu krmiv. A to stavění těch mobilních, vy jste stavili ty vysílače pro ty mobilní operátory v 90. letech, to přišlo kdy a proč vlastně? To přišlo od roku vlastně 95-96, jsme začali dělat první projekty pro operátory, pro Eurotel a v podstatě jsme nasedli na vlnu budování NMTčka a potom GSMka a pak další upgradey vlastně technologie. To znamená, že jako firma jsme se stali asi jeden ze tří jako dominantních dodavatelů pro Eurotel a stavili jsme vlastně dneska, máme za sebou půlku Prahy, Plzeň, Domažlice, Karlovy Vary, vlastně celý ten jihozápad, jo, až k Brnu, až střední Čechy, takže ta celá area byla vlastně jakoby naše a my jsme tady jako realizovali naše aktivity. Od výstavby základových stanic jako ve stavby plus ty železní konstrukce plus celou tu technologickou infrastrukturu, to už si dodával Eurotel, ale my jsme ji celou montovali a dělali commissioning a zprovozňovali celý až na klíč, až do prostě prvního zavolání, to bylo prostě jako v naší režii. A to pořád děláte pořád? Ještě pořád to servisujete? No, v podstatě v poslední době tento segment už opouštíme, protože svým způsobem byly tam obrovský výkyvy, kdy byl velký požadavek na kapacity a na množství jakoby realizovaných aktivit, znamená to swapování technologie, to znamená výměna technologie, byla velice, velice jakoby náročná ve vlnách
A vy jste na to musel držet obrovské kapacity těch lidí, aby se to zvládlo v těch vlnách. Zase, když byl propad, tak byly prostě s tím na větší problémy. A popravdě musím říct, že před několika lety, když tenkrát Stanislav Gross, když se prodával se Český Telekom, tak se došlo k tomu, že se potom sloučili oba, celá mobilní a celá a fixní část, a nastoupil Huawei jako hlavní partner potom později, a jakmile nastoupil Huawei, tak byl obrovský tlak na cenu. A de facto my jsme se místama dostávali až do záporných čísel, a de facto z tohoto důvodu vlastně jsme pomalu začali přemýšlet nad tím, že tento segment začneme opouštět. A ty věže, které jste vy postavili v 90. letech, jsou ale stále využívané. Ty jsou využívané, to všechno běží. A ty vy jste prodali těm mobilním operátorům, nebo jsou vaše a oni vám platí z toho? Ne, to bylo všechno, si operátor si investoval, jak věž, tak přípojku, tak tu technologii. My jsme byli jenom ty, co dělali engineering, akvizici, pak vlastní výstavbu a zprovoznění. Ale bylo to vlastně jakoby cizí materiál, cizí zboží, to znamená vlastnický vztah tam nebyl žádný. A ten nápad s těmi solárními panely a s těma solárníma elektrárnama, ten přišel kdy? No, to přišlo v roce 2000. Jsme se synem, jsme se vydali do Paříže, tam byla výstava solární techniky, fotovoltaických panelů a systémů pro využívání solární energie. A tak jsme se tam vydali a de facto jsme začali komunikovat se Sharpem, s Panasonicem, navázali jsme kontakty na velký mezinárodní dodavatele těchto produktů, kteří měli zkušenosti a kteří byli už etablovaní jakoby na trhu. Takže v roce 2000, když jsme se vrátili, tak jsme začali komunikovat nejvíce s Panasonicem, původně to bylo Sanio, a s tím jsme navázali kontakt v tom smyslu, že jsme koupili první várku panelů a začali jsme uvažovat o využití pro public, pro lidi, pro firmy, a dostali jsme se k tomu, že jsme si řekli, ta účinnost je nějaká toho solárního panelu, když je fixně instalovaný, a rozhodli jsme se, že budeme se zabývat tím, že je uděláme natáčecí, to znamená, že jedno nebo dvou osé systémy, aby jsme dostali tu výtěžnost roční v těch megawatt hodinách z toho solárního panelu, aby byla o těch 30-40% větší, což se nám také podařilo. A vy jste stavěli přímo i celé ty elektrárny, nebo jste jenom dodávali určitý komponenty? My jsme to i to. Byly zakázky, kde jsme dodávali jenom komponenty, ale většinou jsme... Ale jako Terms umíte postavit solární elektrárny. Ano. To byla naše hlavní doména, kde jsme dodávali jakoby na klíč solární elektrárny. Chytli jsme ten velký boom, i když popravdě je třeba říct, že jsme nechytli úplně to množství elektráren, který bylo možno tenkrát realizovat, protože jsme se upli na v té době high-techové technologie. To znamená, největší účinnosti, která účinnost tenkrát už byla kolem 17%, mělo Sanio, dneska už je kolem 22-25%, a ostatní měli kolem 10%, ostatní výrobci. Sharp měl o trošku menší účinnost a dával garance 20-25 let na životnost toho panelu, a mezi tím se začaly masivně objevovat čínští a asijští výrobci panelů, kde ta cena byla prostě třetinová, garance nějaké definované na papíře, neověřené, ale prostě investoři v tom boomu šahali po nejlevnějších zařízeních. To znamená, že jsme nepostavili gigawaty, ale desítky megawatt jsme postavili. A to hovoříte o tom boomu, to je ten boom, kdy se do nějaké doby zajišťovaly nějaké výkupní ceny. Tak. A bylo to hodně spojené s takovou jako
Trošičku to bylo v takové šedý vodě. No, pro nás ten boom začal už v roce 2005, kdy jsme začali stavět první elektrárny. To ještě vlastně tady o tom v okolí nikdo kloudně nic nevěděl a my jsme už první trackery a první ty výkonnostní solární systémy jsme dělali, ale ten boom nastal 2007, 8, 9, 10, až do 12, 13. Ta cena potom rapidně šla dolů, ta výkupní, až se to zastavilo úplně, kde ta podpora vlastně jakoby skončila, což je vlastně do dnešní doby, kdy dneska zase je asi jiná situace, že se pracuje s podporou jako investiční, jo? Na pořízení. Tenkrát nebyla podpora na pořízení, ale byla podpora v té výkupní ceně. To zní jako přes kopírák. Mi přijde, že vy jste stavili mobilní sítě, nebo řekněme stožáry, technologie a přišli jste s nějakou dobrou technologií a najednou přišla čínská technologie a vy ten biznis kvůli tomu opouštíte a podobně to bylo i v těch solárech, nebo i tam pokračujete? V solárech samozřejmě pokračujeme a přežili jsme to období toho absolutního útlumu, kde se opravdu stavělo málo, protože svým způsobem všichni víme, jaká byla nálada a jak ten trh byl vlastně jakoby zdecimován, ten fotovoltaický, s tím, že vlastně se dávaly prioritivní názvy na vlastní solární baroni. Solární baroni, což je jakoby s úsměvem, protože v podstatě dneska, kdy se ty projekty, které byly o to 2010 podporované v tou velkou výkupní cenou, významnou výkupní cenou, tak vlastně jsou pod kontrolou, kdy má ta výkupní cena skončit, ta podpora skončit a je tam ten koeficient IRR, to je ta výnosový procento vnitřní toho projektu je se měnilo ze 6 a teď je 7,43. A v podstatě to znamená, že z té vložené investice vy můžete mít jako zhodnocení 43%, což je úroveň středního nebo horšího dluhopisu, dlouhodobého. A to znamená, že když to bych mohl pak nazvat, každý, kdo drží státní dluhopis, je prostě je baron, dluhopisový baron. Jo. Takže vlastně se zneužila ta pozice toho, že ty lidi vzali ty své peníze a investovali do oboru, který byl preferován jak Evropskou unii, tak Českou republikou a dostali se prostě jakoby do té šedé zóny, že je to prostě jako... A čím to bylo způsobeno, že se celá ta věc, která byla původně zamýšlena velmi jako správně vůči životnímu prostředí, tak proč najednou se dostalo? Bylo to mohli za to politika a zvýšení cen elektřiny pro koncové spotřebitele, aby bylo třeba na někoho ukázat, a ten za to může? Ano. Je to ten hlavní důvod? Já hlavní problém vidím v tom, protože pořád svým způsobem jsme součástí Evropy a Německo je v těch technologických věcech je lídr. A ten, a jak je v Německu, jak je velký, jak je tam prostě velká různorodost, jak těch firem, tak je tam velká sociální skupina, to znamená vlastníci rodinných domů, vlastníci firem, vlastníci těch střech, tak v Německu tomu přistoupili úplně, bych řekl, obráceně, tam nejdřív nastartovali podporu pro ty střešní instalace. To znamená, že každý, kdo měl volnou střechu na svém baráku, tak si to nainstaloval, jako ta fyzická osoba si nainstalovala to v solární systém v malým rozsahu 5, 10, 15, 20, nejvíc třeba 30 kW píků, což mu za tu výkupní cenu garantovalo snížení nákladů třeba o 60-80% ročně. To znamená, že ty lidi nejdříve se dostali na úroveň jakoby těch minisolárních baronů, že každý, kdo chtěl, a opravdu tenkrát to bylo, že každá škola, každý muzeum, každá větší hala, každý sedlák, dokonce stavili seníky přesně s orientací jich sever střechu, aby ta, nebo dlouhou jižní, jo, že mě měl na seníku, nebo kde dobytek se pase, tak byla půl megawattová elektrárna. To znamená, že oni nejdřív udělal jakoby ten sociální smír v té společnosti, že každý byl... Že každý si mohl využít že každý byl, té podpory. A oni to využili. To znamená, že 60-70-80% jakoby lidí, běžní populace, byli příjemci té podpory. A pak, když nastoupil ten
ten boom, kdy se začaly podporovat i ty velké, ty large, ty pozemní, i ty velké střešní instalace, kde už šlo o megawaty, tak i když vám na tom výpisu měsíčním domu přišla ta položka, že platíte i těm velkým, tak jste tam viděl, že platíte i sám sobě. Takže oni tam postavili ten smír vlastně jakoby ekonomicky. U nás se to dělalo v obráceně, u nás se začaly podporovat ty velký projekty a těm drobným, těm malým, v měsíčním tom výpisu viděl, že dává z 6 tisíc za elektriku, dává prostě 2 000 podporu po obnovitelným zdrojům. V tu ránu ty lidi prostě začali být nevraživí a začali prostě to špatně znášet. Teď se to dohání. Teď každý, kdo staví barák, už přemýšlí, musím si postavit střechu a barák tak, aby jsem měl orientaci vhodnou pro to, abych využíval maximum energie, aby jsem měl tu ve spojení s teplým čerpadlem nebo s klimačkou, aby ta energie byla vlastně jakoby na dosah, abych ji mohl prostě využívat. A dneska ve spojení s elektromobilitou to jsme úplně někde zase jinde, kde ta výhodnost, ta výnosnost té individuální fotovoltaiky v každém rodinném domku, na každém rodinném domku dostává obrovský synergický rozměr a začínají si to lidi uvědomovat, nejdřív si to uvědomili, velcí hráči, jako je ČES, jako je E.ON, jako je Pražská energetika, tak tyto velcí hráči viděli, že jako je to v Německu, že se prostě drobí ten trh a že podívat ty zákazníky přijde, nebo jim musí nabídnout tu fotovoltaiku, kterou nějakým způsobem i s baterkou může zagarantovat a může mu zjednodušit to připojení a zjednodušit prostě tu možnost toho provozu ve spojení s tím, jo, s tím E.ONem nebo s tím ČESem nebo s tou Pražskou energetikou a ty lidi vlastně se dostávají do pozice jakoby těch výrobců, kteří si můžou v tom zeleném bonusu tu energii využívat sami pro sebe a zejména pro elektromobilitu je to obrovský přínos. Což já osobně jsem si uvědomil až po x letech, když už jsem jezdil s Teslou a nabíjel jsem ji jak doma, tak v práci, tak když jsem viděl za ten rok, kolik spotřebuji megawatt hodin a jakou mám spotřebu na ujetý kilometr, tak až v tomhletom okamžiku jsem si uvědomil, jaký je obrovský přínos těch obnovitelných zdrojů a zejména fotovoltaických systémů, kdy například, jestliže máte v středě velký rodinný barák a povede se vám na tu střechu dát 10 kW píků, což je na kilowattu potřebuji 4 panely, to znamená asi 40 panelů solárních, tak to mi udělá v českých podmínkách, udělá to víc, ale přibližně 10 MW hodin. A já, když mám auto, který bere, pro případ se to jednoduše počítalo, že to menší auto elektrický a má 100 Wh hodin na kilometr spotřebu, tak já z té střechy tady v Českých Budějovicích ve středu Evropy, získám z těch 10 MW hodin, ujedu 100 000 km. To znamená, že ta rodina, kde je manžel, manželka, děti dospívající, jsou doma 2, 3, 4 auta, tak každý může ujet 25 000 km. Já myslím, že běžně na manželky jezdí do práce, z práce děti, kroužky, vlastně doktory, to, co potřebuje, najezdí přibližně 5 do 10 000 km. To znamená, je tady obrovský potenciál užití té energie pro domácí spotřebu, bez toho, abych jezdil na čerpací stanici, bez toho, abych nějakým způsobem vlastně zdotoval si tu energii z nějakého jiného zdroje, že mi stačí objemově. Samozřejmě v zimě, když nesvítí slunce, tak musím nabít z té energie z toho temelína, ale v létě jezdím víc, v zimě se jezdí jenom, když se musí. Takže trošku to koreluje s tou aktivitou lidskou, že v létě ty energie je víc a jezdí víc. Takže tohleto je tak pak pádný argument, který postupně jako dochází, a já myslím, že to dochází i vládním činitelům, protože spotřební daň z benzínu a z nafty je obrovský množství finančních prostředků, kterými se počítá do státního rozpočtu. A
a energie, která plyne z ropy a ze zemního plynu a z toho všeho, tak je prostě doprovázená zátěží těch finanční, ta finanční zátěž, de facto se části finanční zátěže promítá do těch státních rozpočtů. To znamená, že svým způsobem je tohleto cesta, kdy ta svoboda těch lidí, že si tu aktuální energii, kterou si sám spotřebuje do té elektromobility, vlastně a nepotřebuje tu státní podporu v té ropě a v naftě a v benzínu, tak se vlastně jakoby odklání a přitom klesá ten zdroj. To znamená, že určitě přijde doba, že i lidi, kteří si sami sobě si tu energii dodají z toho vlastně fotovoltaického systému pro tu vlastní potřebu, tak když bude chtít, řeknu příklad, když bude chtít obnovit STK, znamená, aby mohl na silnici, aby auto bylo způsobilý, takže tam se z toho auta sjede, kolik megawattů spotřeboval a dopočítají mu spotřební daň. Nechci navádět, ale myslím si, že to tak dopadne, protože ten stát si to nemůže nechat ujít. Ale je to tak obrovský potenciál, který prostě, až se využije naplno, tak to prostě dá lidem obrovské možnosti. Takže vy si teda myslíte, nebo řekněme, že ten trh energetický se změní natolik, že tady bude jako větší množství malých výrobců a ty výrobci budou zároveň i spotřebiteli, a jak se změní ta postavení potom těch distribučních společností? Oni vlastně budou jenom jako tržiště pro tu elektřinu, že ji budou dodávat tam, kde je v tu chvilku potřeba, a budou ji brát tam, kde je moc. A budou, a tak to asi samozřejmě budou vyrábět i nějaký kapacity pro uchování té energie. No. To už čekám, že mi řeknete nějaký trend, kterýho se chcete chytit. Jo. No a teď se přesně se dostal k tomu, kam jako směřujeme, protože jak pokračujeme dál v tom světě instalace těch fotovoltaických obnovitelných zdrojů, tak zaměřujeme spíš na ty větší systémy, to znamená na ty větší rodinní domy, ale hlavně na malé, střední a velké firmy, které uvažují o tom, že využijí tuto energii pro aktuální spotřebu a z toho, co by nevyužili, tak synergicky k tomu, že si doplní litiovou baterii, jako battery store, který se využije pro tu odloženou spotřebu takzvaně. Jo? To znamená, že v poledne je největší spotřeba, lidi se na obědě, tak ta energie se nakumuluje a potom odpoledne, nebo večer, nebo v noci se prostě jako z té baterky přelíje zpátky do té výroby. To znamená, že ty podniky jsou ve vynikající kondici v tom smyslu, že jako významně šetří za energii a mají obrovský backup v té firmě, to znamená, že tam, kde mají kontinuální procesy nějaký výroby, kde něco nesmí vychladnout, když je breakdown, když to prostě vypne elektřina, tak svým způsobem oni ten proces dojedou a šetří to náklady spojené s naběhnutím a s ukončením nějakého procesu výroby. Takže po těch systémech je hlad a my tam ještě vidíme další prostor do budoucna je v tom, že jestliže vznikne systém těch lokálních distribučních zdrojů, což už dneska už všichni pochopili, že to je cesta tím správným směrem, protože de facto ten zdroj, když je na konci, když je blízko ty spotřeby, tak nemá žádný transportní ztráty, ty energie. Ono se o tom moc nemluví, ale ČEPS to prezentuje. Je v podstatě energie, která se vyrobí v České republice, než se dostane ke spotřebiteli, tak se 21-22% energie se ztratí. To znamená, že 3/4 energie vyrobené v Temelínu se prostě ztratí na to, aby ta energie uměla projít těma drátama, aby se překonaly ty odpory v té soustavě. To znamená, že když se udělá v lokální distribuční síti na konci, když se udělá zdroj energie a ještě s akumulací, tak je to nejlepší řešení, které může být, protože vlastně se přemisťuje ta kapacita do těch konců, do těch prstů a až tam, kde se vlastně spotřebovává. A jsou tam minimální ztráty, nechci říct žádný, fyzika, chemie funguje všude a stejně, ale jsou to řádově promile ztrát proti tomu, než se ta energie dopraví z nějakého centra 100-200 kilometrů daleko. Tak,
Takže svým způsobem tohle je náš segment, ve kterým se snažíme rozvíjet, snažíme se těm firmám stavět takový modely, aby využili každou střechu volnou, výrobní halu, každý prostor, administrativní budovy. A dodáváte jim ty akumulační? Ano, dodávám i ty baterie, samozřejmě ve spolupráci s jinými ještě než firmami, protože ten backupový systém není legrace, protože ten systém musí umět, jakmile vypadne síť, tak musí se převzít ve stejné sledu fází a ve stejné frekvenci celý výkon, a jestliže zase ta síť naběhne, tak on se musí přifázovat s tou sítí, musí to být prostě v milisekundách, musí ten systém umět celý prostě se připojit a odpojit neznatelně pro toho spotřebiče. Ale ještě jsem chtěl říct jako hlavní pointu, která je do budoucnosti, je, že jestliže ta penetrace těch lokálních zdrojů bude housnout a bude větší kapacita těch akumulované energie, tak je tam další sekundární moment, kdy ten vlastník ty nakumulované energie, třeba 1 MWh mám v litiových baterkách, mám jí ve firmě a potřebuji mít třeba 30% té energie, potřebuji mít na ten vlastní backup. Ale těch 70% mám volnou. A já se přihlásím, já združím tu volnou energii tak na řízení odchylky, na řízení regulace sítě pro ČEPS, případně dalšího subjektu, který je k tomu oprávněn. A já v podstatě můžu těmahle združenýma službama jakoby čerpat další podporu, už jenom to, že jí nabídnu tu kapacitu. To znamená, nemusí ode mě odejít ani kilowatt hodina, ale dostávám peníze za to, že mám tu disponibilní energii k dispozici, kdyby náhodou. Jo, to znamená, že a tahle ta systém, když se celý bude prostě housnout, tak se vlastně dostaneme do situace, že ta síť i při tom využití obnovitelných zdrojů, kdy lidi z energetiky právem používají argumenty, že ty obnovitelné zdroje, jak vítr, tak slunce, že je to nestabilní zdroj a že potřebujeme mít ty stabilní zdroje, což samozřejmě mají ve všem pravdu, ale když se ten nestabilní zdroj spojí s tou akumulací, tak se z něho stává postupně 100% stabilní. A tím pádem se jako dostáváme do úrovně toho, že ta celá soustava a ještě třeba říct, tam ještě nejsme, tam je to ještě, když vím, první level je využití té kapacity pro řízení celkový kondice sítě, ale pak je ještě další, je level je ten, že tím, jak budou se zvyšovat počty elektroaut, kdy ta kapacita, aby to auto dojelo tam, kam má, tak potřebuje mít od 70 do 100 kWh kapacitu té litiové baterky. A to auto většinou stojí i tady, co teď sedíme v kanceláři na parkovišti, tam je 100 aut. Kdyby to každý auto mělo 100 kWh baterku, tak 10 aut je megawatt, tak 10 megawatt hodin by bylo je k dispozici a to auto tam vlastně spí na tom parkovišti, protože čeká, až vy skončíte tu pracovní dobu a půjdete domů. Že by to auto znamenalo dodatečný akumulační zdroj, že i do těch aut se dá jako v průběhu... Ano, přesně tak. Že to auto se může stát součástí řízení celé té energetické soustavy Evropy, nejenom Čech, ale Evropy, a vy za tu dobu, co tady sedíte, a když dáte, víte, že dneska nepojedete do Ostravy, ani do Plzně, ani do Brna, a řekne, já tady dneska budu, a dáte souhlas k tomu, aby to auto se připojilo do řízení té kapacity, do té řízené kapacity pro vyrovnávání sítě, tak se může stát, že to auto vám vydělá v dnešních cenách odhadem od 500 do 1500 korun za den. Vydělá tím, že z toho dá. Samozřejmě ta baterka se jakoby opotřebí, ta baterka se nějakým způsobem, ten počet cyklů se jakoby zkrátí, ale v podstatě je to přínosem. Problém trochu je, že ty auta na to zatím nejsou připravený. Jo? Že ten výkon, který můžete dostat ven, je v jednotkách vatech nebo v desítkách kilowatt, a nejsou to stovky, protože když se to má stát, tam musí ve vteřině umět ta soustava celá ten výkon přijmout, anebo soustavu.
soustavu, která dovede. Ještě jsem jako měl říct jako jenom na obrázek, že jsou momenty během dne, když fouká v Německu a svítí všude v Evropě, tak vlastně jsou momenty, kdy ta energie, je takový přetlak energie, že vlastně se dostane do záporní ceny během hodiny, během čtvrt hodiny. A další hodinu už je kladná cena, protože zaply fabriky, vlastně jo, je hlad po té energii. To znamená, že tam je ta finta, že když tahle ta akumulátorová jednotka, bateriový systém, je umí quick, okamžitě umí přepnout, že umí tu energii jakoby rychle nasát a zase ji rychle vydodat podle spotřeby, takže ona ji vlastně nasáje za zápornou cenu, to znamená, že dostanete peníze za to, že jste ji spotřeboval, tu energii, a další čtvrt hodinu ji vydá ven jako v kladné ceně. To znamená, že je to perpetuum mobile. Ale tam nejsme. Ale směřuje to tam. Posloucháte jihočeský podcast dnes s majitelem společnosti Term, s Pavlem Švarcem, který mimo jiné je i majitelem společnosti Budex. Jihočeský podcast. A na to je moje další otázka. Vy jste založili Budex a teďka co všechno pod ten Budex patří? No, bylo by to na dlouhý povídání, protože celý vývoj firmy je složitý a je komplikovaný. Ale je to mnohem transparentnější po tom, co vlastně vy všechno děláte, protože jasný. Ten Term združoval několik oborů, jak jsme to tak. Už v první části pořadu zmínili. Jasný. V podstatě před 2 roky jsme došli k tomu, že bychom měli jakoby učesat tu strukturu ve firmě. A v podstatě tím, že Terms združoval různé obory, které šly jako mimo sebe. Bylo to od telekomunikací, jo, až přes ty obnovitelné zdroje, až přes to automatizaci a robotizaci. A některé věci se jako vyloženě nepotkávaly, ale když se jako to dalo pod jednu firmu, tak ta firma začala být málo čitelná. A zjistili jsme, že nám to trochu i vadí, jako vůči tomu okolnímu světu, že se každý ptá, co vlastně děláte, a jednou jsme vypíchli to, jednou to. Takže jsme si řekli, že abychom teda to nějakým způsobem učesali, takže jsme udělali holdingovou strukturu, znamená, že založili jsme novou firmu Budex Holding, kde zejména to založil syn a já jsem tam s ním, to znamená, že jsme 2 jako akcionáři tohohle projektu, a pod tím projektem dole jsou ty jednotlivé dceřiné společnosti, kdy ten Terms se rozkočil na ty obnovitelné zdroje, na ty telekomunikace, další činnosti, prostě, které ty dělá. Můžeme jmenovat taky GoPay a GoMobil, který nevím, jestli částečně patřili pod Terms nebo nepatřili, to mi asi řeknete. Ano, GoMobil bytostně patřil, to jsou ty telekomunikační aktivity, jo, ten bytostně patřil pod Terms, a GoPay nepatřil od začátku pod Terms, ale svým způsobem, když GoPay začínal, když syn přišel s tím, že založí český PayPal, kdy mu nikdo moc mu nevěřil, ale já jsem mu věřil a vlastně od začátku jsem ho v tom podporoval, takže ta podpora už tím zázemím, už tím prostředím a i část těch lidí odešlo potom z Termsu do GoPaye, to jsme vyčlenili prostě při založení toho GoPaye, to znamená, že ten GoPay tu primární podporu vlastně měl z Termsu, ale pro tu čistotu fungování toho platebního řešení jsme to rovnou k tomu přistoupili, takže to musí samostatná firma, ale dneska je součástí, jo, toho holdingu, to znamená, že je to součást toho, je to jedna z dceřiných společností. Tak, takže jsme se dostali k tomu, teda ty obory jsou telekomunikace, obnovit. A na to jste zakládali nový dceřiný firmy? Už se jmenujou, je to nějaký nové SRO, jakože jste tomu dali i nové jméno? Tak, kdybych to měl vzít jako od toho Termsu, protože to byla tenkrát taková ta matka, tak tady se rozdrobila, takže zůstaly ty aktivity toho Termsu, a hlavní aktivita Termsu dneska je průmyslová automatizace. Ta původní teda. Původní robotizace a energetika, to znamená ty obnovitelné zdroje, bateriové systémy a tak dále. A k tomu byly ještě telekomunikace, ale říkám, ty telekomunikace nějakým způsobem jako utlumujeme, protože vidíme v těch obnovitelných zdrojích a v té robotizaci vidíme jako větší efektivitu a větší pole působnosti. Takže to zůstalo, to je Terms, ale z Termsu se vyčlenil GoMobil,
že původně byl GoMobile součástí Terpsu, takže a GoMobile je samostatná firma, samostatná jednotka, vyčlenil se ZooControl, což je IoT, Internet of Things, a vyčlenil jsme Finlabs, a Finlabs to je finance, loan and buildings, to znamená, že tam ta nám řeší pronájmy, řeší nám správu budov, řeší nám finanční věci, řeší nám, dělá ekonomiku všech těch dcer. Jo, to znamená, že máme soustředění za ty aktivity a děláme ještě dalším firmám, děláme účetnictví na klíč, ale je to prostě je to finanční instituce, jako my, ten Finlabs, který řeší od A až do Z finanční věci pro jednotlivý subjekty. A když se dostanu k tomu GoPay, vy jste říkal, že ještě částečně patří pod holding, to znamená, že tam k tomu celkovému prodeji ještě nedošlo? Nedošlo v loňském roce. Ano, to byla jedna z nejúspěšnějších jako prodejů na jihu Čech, musím připomenout. Jo? Jako málo kdo tady dokázal postavit startup, který se úspěšně prodal zahraničnímu investorovi. No, byl to těžký proces. V podstatě minoritní akcionáři prostě přišli s požadavkem prostě jako umožnit vstup většího akvizitora, většího akcionáře. A nějakým způsobem to dostalo trend, že se o tom začal uvažovat a začal, jakmile se to rozkřiklo, tak začal atak od bank, které se, nechci říct, předháněly, ale snažili se prostě dostat k sobě kus podílu, anebo 100% společnosti GoPay. V podstatě v loňském roce došlo k tomu, že se většinový podíl se odprodal firmě Worldline, což je nadnárodní velký hráč v oboru bankovních služeb a finančnictví. A v podstatě v tomto roce by mělo doběhnout akvizice zbylé části. Takže to znamená, že GoPay půjde pryč z holdingu v tomto roce. V současné situaci, v současné době je to nejsilnější a největší hráč. Kdyby se měli dát jako poměry jakoby těch obratů a výnosů jednotlivých společností, tak ten GoPay je top. Pak je za ním GoMobile, pak je za ním Terns, pak je za ním ZooControl, pak je Finlabs, no pak jsou tam ještě další nějaké dceřiné společnosti, ještě jsou asi dvě nebo tři, které jsou některé v roli startupů a některé jsou v roli, že jsou zakonzervovaný, ale jako ta budoucnost, jako připravujeme nějakou budoucnost i pro ty společnosti, tak aby se jako vyrovnali, aby se vyvážili. Vy jste jmenoval ty obnovitelné zdroje a tu solární energetiku. Mm-hmm. Tam mě napadla jedna otázka ještě. Oni totiž ty solární panely na těch budovách vypadají poměrně nevzhledně. Vy určitě budete vědět, jestli už je vývoj, co jsem viděl tu Solar Roof od Elona Muska, tak jestli už je vývoj na technologickém poli takovým, že to bude vypadat pěkně, nebo že se tašky stanou vlastně automaticky i solární. Máte pravdu, ten směr vývoje v tomto segmentu je obrovský, hodně hráčů, hodně výrobců se orientuje na to, aby spojili design s funkčností. A jsou takový dva základní směry. Jeden směr je ten, že dneska všechny významnější nebo většina těch administrativních budov se dělají ze skla. A je obrovský trend na to udělat to sklo senzitivní, to znamená každé sklo, které je rozdíl mezi tím indoorem a outdoorem, aby bylo senzitivní, to znamená, ať je jedno, jestli je na východ, na sever, na západ, na jih, protože nějaký odrazivost, nějaká energie, ta odražená je energií, to znamená, že jednotlivé, ta povrchová plocha toho objektu umí nasčítat obrovské množství energie a řeší to vlastně dva momenty. Jeden moment je ten, že zabraňuje nebo snižuje průnik toho tepla do té místnosti, to znamená, je menší potom nárok na chlazení těch vnitřních prostor. A za další, ještě vývoj se k tomu jako přidává, že to sklo v tom okně je jak senzitivní na světlo, tak má mezivrstvu
jakoby z tekutých krystalů a ono dovede dělat zastínění. Jo, dovede se úplně zavřít, že je neprůhledný. Je to prostě jakoby náhražka. Je tam integrováno několik funkcionalit do toho skla. Takže to je jeden vývoj, kam můžeme očekávat, že se to posune. To jste mě jako úplně překvapil. Já jsem se bavil o taškách a vy už jste, jste to posunul do skel. A druhý směr je střešní krytina, která tam Elon Musk jako v jiných věcech má několikaletý náskok proti ostatním výrobcům, ale opravdu to k tomu směřuje, že jednotlivé skupina tašek má vlastní propojení a při instalaci té střechy se vlastně propojují rovnou konektory na to, jak sbírat tu energii z celé plochy. Je tam významný jeden efekt, že když ta taška, když je hladká, tak je hladká, když je profilová, tak vlastně tím, že je profilová, tak vlastně je to takový jakoby tracker, protože pak to slunce, který postupuje, je vždycky má nějakou tu hranu jako víc kolmou a ten přenos energie solární do toho křemíkového fotocitlivého materiálu záleží na tom, jestli je ten dopad těch paprsků, jestli je co nejvíc kolmejch, anebo jestli je pod malým úhlem, to znamená, že se odráží třeba 30% energie, jde zpátky do vesmíru, takže je lepší, když je kolmo a právě ta vroubená taška dělá i to, že celý den je vlastně, jakoby nějaká část vyrábí nejvíc, protože je takže i účinnostně se zvedá nahoru a je to trend, tam se zabíjí opravdu dvě mouchy jednou ranou, ale ještě nejsou běžně na trhu, ale čím běží čas, tak tím instalací v Americe je jich čím dál víc a ono se to dostane jako těch výrobců. Je mnoho, kteří se snaží jít s tou stejnou cestou a dát na trh výrobek. To já bych chtěl i připomenout posluchačům, že tomuto tématu jsme se věnovali s Pavlem Podruhem, který je výrobce českého soběstačného domu. Ale zpátky k vám a k té solární energii. Je to věc, která ještě mě zajímá, jak ty velcí hráči, ty distributoři zareagují na to, že budou ztrácet ten svůj trh, jestli to správně chápu, když to jsou jako obrovský peníze, o kterých se tady dneska bavíme, který by měly jít vlastně těm drobným výrobcům. Když se stane standardem, konvencí to, že každý bude mít na své střeše něco, bude nějaký typ soláru, každý bude mít nějaký typ baterie doma, tak tím pádem oni, jaká bude jejich pozice? No, ptáte se na to, co bylo dlouhodobě jakoby tabuizovaný v tom, že ta budoucnost je velice negativní pro ty velký hráče a všimněte si, že když byl v tom 2012-13 byl ten tlak na to utlumení to rozmachu té fotovoltaiky, tak veřejně bylo veřejným tajemstvím, že zatím stojí i velcí hráči jako ČES, který nebyli na tuto situaci připraveni a nedovedli to ještě si dát dohromady, jaký to bude mít takový nějaký side effect, jo, co zatím bude. Ale postupem doby, teď se všimněte, že jsou všichni tyto hráči hlavní, kteří jsou v energetice, vlastně jsou hlavní nabízeči, jak v televizních reklamách, tak všude v tisku. S každou fakturou přijde vám nabídka, že vám postaví fotovoltaickou elektrárnu, že vám postaví bateriový systém a že vám dají to vyřídí dotace, vyřídí všechno, což je úplně v pořádku. A vidíte, že ta karta se úplně otočila, že v podstatě jakoby došli k tomu, že je to ta jejich budoucnost. A když to vezmeme do důsledku, tak ne každý si dá bateriový systém tak, aby přebytky mu šly, aby si akumuloval pro sebe tu aktuální energii. Protože většina lidí, kteří pracují, ráno odejdou ze svého domu, jedou do svého zaměstnání, tam stráví ten den, kdy svítí slunce a v podstatě doma nikdo není. Doma běží lednička, mrazák, třeba nějaký zabezpečovačka, internet, připojí na internet, což jsou vaty, což jsou malé spotřeby. A ten člověk, když ji neumí aktuálně spotřebovat tu energii, když nevaří, nepeče, nevyužívá tu energii prostě aktuálně, tak ta energie de facto ona přeteče do sítě v té výkupní ceně. A v tomhletom, v této situaci se ten lokální distributor, jsme tady
v areje EONu, tak v Turánu, když budou mít všichni v tom našem budějovickém regionu, budou mít fotovoltaiku na střeše, tak oni získají obrovské množství energie za cenu, která je nižší, než je cena silové energie na trhu. A hlavní výhoda je, o které nikdo moc nemluví, je ta, že ta energie přichází od toho konce, od toho zákazníka. To znamená, on jim to pomáhá umořovat ztráty v celé té soustavě. Tak jsou tam pozitiva, které... A ještě je tam další věc, která, že se měří po fázích anebo združeně, ale to věřím, že se jednou vyřeší, protože dneska je to tak, že vy vyrábíte, z jedné fáze dodáváte do sítě, jakmile dodáváte do sítě, tak má nějakou definovanou cenu, malou cenu dostáváte za ty přebytky, ale z druhé fáze vám zapne, já nevím, nějaký spotřebič, nějaký přímo top někde, protože tu kilowattu nebo 2 kW vám potřebuješ a ta je měřená jako dodávka. Takže vy máte jako lokální výrobce přebytek, ale za malý peníze ho dáváte ven, ale zároveň z druhé fáze berete a jste nějakým způsobem, nechci peníze, jste musíte platit tu energii, co jste odebral. Ale jako ta budoucnost, já myslím, že to je stav neudržitelný, že musí dojít tomu, že se nějak takzvané součtové, že všechno to, co vyrobím a to, co spotřebávám, tak ode mě bude přebytek nebo nedostatek. Jo. Ale co v Německu to tak je, ale my tomu tady musíme dojít a to je otázka času. Ale chci říct to, že v podstatě jsou tam významná pozitiva pro toho energetického hráče, pro toho významného energetického hráče v tom regionu. Jakože čas o chleba nepřijde. Ne. Ten je připravený. Stejně taky E.ON, který na to má svůj divizi. Tak a ještě popravdě ještě třeba říct, že jak jsme tady vyzdvihoval a vlastně jsem dával ten příměr, ty obrovské synergie, ty fotovoltaické energie na tu dopravní infrastrukturu, na to, že můžu nabíjet to auto nebo několik aut v té rodině, jo, přitom nemusím mít licenci na tu fotovoltaiku na střeše do 10 kW, jo, jsem vlastně úplně free, nic toho vlastně neplatím a mám tu energii k dispozici, tak spojení té obnovitelné energie na tu dopravní infrastrukturu je úplně fantastický. Ale spojení obnovitelné energie třeba na topný systém v baráku už je chromý. Protože ta energie, co potřebují na topení, je významná a potřebují v jiném čase. Potřebují topit v noci, potřebují, když je špatný počasí, to potřebují topit víc. To znamená, že ty energetické společnosti si vás, vlastně tím, že si vás přes tu fotovoltaiku dostanou blíže k sobě, se stanete stejně tím hlavním odběratelem té energie na to topení a na tu klimatizaci, když máte rozsáhlejší systém a neutáhne to ten obnovitelný zdroj. To znamená, že je tam pořád to gro, je zajištění toho topení, který bude elektrikou nebo je plynem. Jo, takže tam jde o tu dlouhodobou vazbu, mít toho koncového zákazníka prostě jako inteligentně tím, že mu taky něco dám a něco mu pomůžu, jo, v nějaký modernizaci toho elektrosystému na baráku, ale dlouhodobě si ho přivážu a já si myslím, že tou cestou oni jdou a dělají to dobře. Jihočeský podcast. Vy jste tady zmínil to, že jedna část vaší společnosti se věnuje internetu věcí, čili IoT. Mm-hmm. Čemu se konkrétně věnujete a v čem vidíte budoucnost? To je vesmír sám o sobě. Jo, internet věcí. Jenom můžeme nejdřív asi přiblížit, co to je internet věcí pro sluchače, který se s tím ještě nesetkali, i když se s tím setkali, ale neví o tom. To je to nepřeberné množství věcí, které si říkají a hlásí se, já chci být, já chci se stát součástí toho internetu věcí, těch součástí té sítě. V podstatě jde o to, že každá věc denní spotřeby, což je od obleku, což je od náramkových hodinek, který umí snímat tep a umí dělat EKG a umí dělat prostě, jo, snímat veličiny každého člověka, tak jsou to věci denní spotřeby. Jezdím na kole, chci vědět, kde to kolo je, pro případ, že by ho někdo zcizil, abych věděl, kde je.
mám rybičky v akváriu, chci vědět, že ty ryby tam nejsou ve studené vodě, nebo se mi tam neuvařily. Jo, chci vědět, jaký mám úrovně vody ve studni, chci vědět, v jaký kondici mám auto. Jo, takže je to vlastně každá věc, která je připojená nějakým způsobem na síť. Na síť. A dokážu si zjistit, v jakém stavu je. Jo. Můžu dát příklad třeba se svojí myčkou, která mi nahlásí na mobil, tak, že doprala. Že doprala. Přesně tak. Ale v podstatě jako před těma x lety, zhruba před 10 nebo před 5 už jako intenzivně se internetu věcí IoT jako dávala veliká preference s tím, že to vlastně zaplaví svět. Že to zaplaví, že budeme všichni zaplaveni touto technikou, touto technologií. Ale tak jako je to asi se vším na světě, že si ty věci musí jakoby odpracovat tu svoji, to právo být na slunci, odpracovat tu svoji pozici, tak to samé se děje vlastně u toho internetu věcí a v podstatě z internetu věcí IoT je pojem, jako kdyby jste se mě zeptal, k čemu je internet, na co je internet. No, je to prostě obecná platforma, která umožňuje vše nebo nic, podle toho, co potřebuju. Internet věcí je zase specializovaná, bych řekl, technologická platforma, která využívá i ten internet, využívá to i bezdrátový připojení, jo, Ether pro komunikační systém, používá to metaliku, používá to optiku, používá to všechno, celou infrastrukturu, která je dneska běžná pro telekomunikace. Ale je to svět, který jakoby se specializuje na to, že jako združuje pod sebe věci, které jakoby byly dřív jakoby nezdružitelné a byly jakoby rozstřelené. Tak teď si je umím dát prostě do jedné grupy, do jednoho hnízda a umím je jako využívat ty informace. Pravdou je, a v tom my jsme se možná i trochu mýlili, že jsme si mysleli, že bude ten svět zaplavený čidlama a zaplavený mýtnýma senzorama. Jenomže oni i ty výrobci, kteří jsou rutinní a dlouhodobí na trhu, jak ze světa, i tady v Čechách, a jsou to velké firmy, tak jako těžko dohání ten vývoj, aby se stali prostě jako univerzálním, aby měli univerzální konektivitu, aby uměli se stát jako velice jednoduše součástí toho nějakého systému, který zdržuje ty věci, ten internet věcí, jakoby dohromady. A de facto vidíme, že ta situace se vyvíjí jako pragmaticky jinak. A to tak, že ten internet věcí se dostává postupně do všech věcí, jak jste říkal, ta myčka, ta lednička, ta pračka, že zahlásí, nemám mlíko, nemám, jsem dovařil, jsem, jo, takže svým způsobem je jako jednotlivé věci. Funkční celky mají už sobě čip, který se stává, který je ten čipem toho internetu věcí. A řeknu příklad třeba auto, dneska už je zákonem uloženo, že každé auto, které si jede z výrobní linky, musí mít SIM kartu. Což někdo může jako napadnout, že je tady Big Brother, že se dostává prostě do automatického sledování, kde s tím autem byl, kdy tam byl, s kým se setkal, co. Tak to stačí asi, že má telefon to ten člověk. No, on se pak snoubí dohromady, protože pak se pozná, je tam ta SIM karta toho auta, je tam SIM karta z toho mobilu, znamená, byli tam oba, jo, byli metr od sebe. Takže už tímhletím, že to auto dává všechny informace. Já třeba, když mám nákup, nechci říct poruchu, ale když bych potřeboval něco se zeptat na v centrále v Tesli, tak když se zeptám, tak oni mi řeknou, počkejte 5 minutes, please. A oni za minutu zjistí celou kondici toho auta. Najedou si, kdy jsem parkoval, kdy jsem tankoval, kdy jsem čerpal, jak jsem nabíjel, jak jsem rychle, kdy jsem přidal, kdy jsem zastavil, jo, jakou jsem někde reakci a vidí odezvy toho auta a řeknou, ano, může být problém tady, a my vám to spravíme a na dálku prostě to opraví a prostě můžete pokračovat dál. Jo, to znamená, že to auto se stává vlastně internetem věcí samo o sobě. Jo, toho, to, ty skupiny těch využitelných prostě prostředků. Takže vlastně ten internet věcí se začíná budovat jakoby od spoda s tím, že jednotlivé věci
denní spotřeby, už ty výrobci se snaží tam implementovat ten senzor, ty senzory a ty čidla a tu komunikační tu způsobilost do internetu věcí. A tím pádem ta internet věcí se stává opravdu jakoby platformou, kde jako největší přidaná hodnota je ta, že jsou softwarové firmy, které dělají v tom internetu věcí nadstavbu, která kolektuje a združuje a umožňuje vám funkcionality, že vy pak vidíte, tohle jsou moje věci na sport, tohle to jsou té rodiny barák, tohle to je chata a tohle to je práce. Jo, vlastně vy si to rozdistribujete a vy můžete v těch jednotlivých třeba doma si ovládat, ano, rybičkám přidám jeden stupeň teploty nahoru, tak přidáte jeden stupeň a přes ten systém se vám nastaví v tom akváriu ta teplota jo, jinak, než byla předtím, nebo klimatizace, ventilace, nebo cokoliv. To znamená, že ta hodnota, ta užitná hodnota toho internetu věcí se stává v té cloudové aplikaci, která umožní komunikovat s těma standardníma čidlama, které jsou buď rozesetý umělé, anebo integrovaný už v zařízení, který si koupím. A tomu vy už se nějak věnujete, nebo jde o to, jaký konkrétní výrobky vy připravujete? Teďka nemluvíme o Termsu, ale mluvíme o té společnosti... Zoo Control. Proto tak. Jsme to nazvali Zoo Control, protože je to ten vesmír, je to portfolio těch různých věcí. Ano, jako pracujeme na té nastavbě, na té cloudové aplikaci nahoře, v podstatě ji máme, neustále ji zdokonalujeme a neustále tam v tom vymýšlíme nové funkcionality, ale svým způsobem chci říct, že tyto věci v podstatě se jako nedají dělat bez hlavě. Ono se ty věci musí dělat tak, aby to mělo ten reálný dopad a reálný užitek. Takže musí si ta věc, i ta internet věcí si musí vlastně tu cestu prošlapat, musí si ji prostě vybudovat a není to prostě takhle za dva roky prostě změníme svět. Ne, ono, jsme na cestě. A trochu inklinujeme ještě k jedné věci, možná se k tomu ještě potom dostaneme, k nějakým dalším projektům, který připravujeme a v podstatě popravdě se dneska cokoliv se staví na internetu věcí, ani se o tom mluví, že to je internet věcí. Jo, takže je to multilevelový systém, jo, ve kterým je to od jednoduchého čidla, který si někde hodím do rybníka, abych věděl, jakou mají teplotu ryby v každém okamžiku, až po robota, který má x senzorů a x hlášení, který mi dává přes internet věcí, aby ho měl ve správě. No mně se zdá, že právě ten internet věcí tak jakoby potichu proniknul do našich životů, tak. Aniž bez toho velkého boomu, jakože všichni jsme ho tak nějak jako přijali tak. Za svůj a už nám to nepřijde, jakože by to bylo něco nepříjemného, že nám to prostě jenom ulehčuje život. Úplně přirozeně. Je to úplně přirozený a já sám toto preferuju. A my jsme se povídali ještě o tom, že ten internet věcí, to se mi hrozně líbilo, vy jste hovořil o nějakém tlačítku, kdy vlastně lednice si bude dokázat sama objednat takový ty věci denní spotřeby, jako je mlíko, voda, řekněme minerálka nebo máslo, prostě, že tohle to nebudeme muset řešit a že nám to přiveze kurýr sám. Už to dneska umíme, neříkám konkrétně tu ledničku, protože ono je to zase o těch senzorech, jako v té lednice, ale už jsou dneska aplikace, který umíme, třeba když dojde nějaký spotřební materiál, tak jakmile dojde, takže se sám objedná. To už dneska umíme, ale není to ještě jakoby v masovém měřítku. Je to věc individuální řešení toho individuálního požadavku jakoby u toho zákazníka a spíš se jakoby na tom učíme další, je to jeden ze střípků té mozaiky toho proniknutí toho internetu věcí do těch užitných vlastností toho člověka. No a teďka to se dostáváme trošičku do toho téma covidu a vůbec pandemie, který teďka se přesouvá do velkého růstu cen a nedostatku některého zboží. Jak vás tohleto, v jakých konkrétních položkách vás tohleto zasáhlo a jak moc je to velký problém, protože to je poměrně aktuální záležitost. No, dotýká se nás to tak i tak. Dotýká se nás to pozitivně a dotýká se nás to i negativně. V tom pozitivním prostoru
To je zejména GoPay, kde všechny delivery služby a dodávkové objednávky na dálku prostě vyprovokovaly to, že platební brána se využívala o desítky až v některých měsících až o 100% víc než v předešlých obdobích. A takže to se bavíme o celém tom roku, kdy byl velký nástup jako těchhle z těch služeb. GoMobil, ten byl taky jako lidi, když prostě byli zavřeni doma, tak jediný kontakt s rodiči a s nemocnými lidmi a s dětmi a to byl přes mobilní volání, to znamená, že jsme se dostali do situace, že byl nárůst jakoby volání a nárůst služeb. Ale jsou obory, zejména ty technologické, kde nějakým způsobem se začíná projevovat to, že měď jde nahoru, ceny mědi jdou nahoru každým okamžikem, železo jde nahoru, svým způsobem materiály, speciální materiály, čipy jsou nedostatkové, plasty jsou polystyren, jednotlivé. To je poměrně dost velká, široká škála vstupních surovin, který musí se zákonitě projevit u koncových zákazníků těch cen. Ano. A velice obtížná doba teď pracovat v nabídkových cenách a garantovat tomu odběrateli nějakou finální cenu za nějaký produkt, protože jak ty ceny se mění pod rukama každou hodinu, jak se zvyšují ceny, tak svým způsobem jako dopadem toho covidu, kdy se prostě snížila produkce, snížila se zaměstnanost, snížila se účast lidí jako v té výrobě, přes ty omezení celoevropské, tak v podstatě jsou výpadky v produkci jednotlivých komponent a když ta komponenta na tom trhu chybí, tak zákonitě je hlad po té komoditě a tím pádem ta cena jde nahoru. Což jakoby trochu vyhovuje tomu výrobci, ale svým způsobem to způsobuje to, že ta cena se vyhoupne velice rychle nahoru. Ale jestliže bude normální situace už, takže se lze očekávat, že bude klesat měsíce, roky, až roky. Ale kdyby se nastala situace, že bude ještě nějaká podzimní covidová ještě perioda a další, to znamená, že se můžeme dostat do situace, že ty ceny budou jako dlouhodobě na vyšší úrovni a že budou i některé věci nedostatkové, na což jsme nebyli zvyklí. Když se ta situace vrátí podle vás do normálu, pakliže nepřijde žádná jako extrémní vlna na podzim, tak by se to... Nebo víš se to tam jinak, ještě pro koncový zákazníky, třeba elektroniky, okolik se může tohleto, jaký to může mít vliv na cenu jako u konečných výrobků? Těžko predikovat. Těžko. Jako jestli hovoříme o desítkách procent nebo o stovkách procent? Jako jestli... No určitě to budou desítky procent. A vy konkrétně, vy taky budete zdražovat jako vaše produkty? No přirozeně tam, kde jsme my v roli dodavatelé a kalkulujeme dodavatelské ceny našeho produktu, našeho výrobky, protože ještě asi by bylo dobře říct, že v podstatě v té holdingové struktuře jsme se vlastně dostali do situace, kde jsme se rozhodli, že budeme pracovat na vlastních produktech a dál budeme pracovat pro koncový zákazníky. Před těma dvěmi lety bylo dělat pro koncový zákazníky a málo se věnovat vlastnímu produktu. V současné době i nástupem jako mýho syna, že jsme se synem začali prostě nějakým způsobem budovat ten Budex Holding, tak po zkušenostech, které byly i s tím Termsnetem, které byly i vlastně s GoPayem, vidíme, že cenu zlata má vlastní produkt. A takže svým způsobem se věnujeme čím dál více a více vlastním produktům, které jsou z větší části ve vývoji. To znamená, že tam kalkulujeme ty zvýšené ceny do těch zvýšených vývojových nákladů, což je taky nemilé, ale tam, kde děláme pro koncový zákazníky, tak tam v podstatě musíme kalkulovat i ty zvýšené náklady, což je měsíc od měsíce, je to jiné. Jo. Takže těžko predikovat, ale buďme optimisti, věřím tomu, že se s tím covidem nějakým způsobem jako vyrovnáme a že to sednutí toho vrcholu
bude v několika měsících. A dovolím si na vás poslední otázku, a to je taková, že vy hodně sledujete ty trendy, tak jestli máte něco, co vás jako technologicky zaujalo v poslední době, že něco, co by stálo za to zmínit, ať už je to prostě kdekoliv na světě, nebo co vás třeba překvapilo? V podstatě docházíme k tomu, že je to nejlepší, co může člověk dělat pro blaho nás všech, je to věnovat se produktům, které umí oslovit masy. A já myslím, že těch důkazů je dostatek. Jeden z důkazů je třeba Google, který vlastně začal dělat služby pro lidi. No, my jsme v minulém díle podcastu měli i Kiwi, Olivera Dlouhého, Kiwi, což je taky příklad toho, jak zasáhnout masy. Přesně tak. To znamená, že jsou to vlastně produkty, které oslovují a užívají. Může být i globální. Teda globální samozřejmě. Globální a co největší šance penetrovat, aby to byla co největší užitná hodnota pro ty koncové zákazníky. A v tomto směru si myslíme, že je potřeba, aby ta celá kapacita firmy se věnovala z větší části těmto produktům. A já nevím, jestli jsme o tom mluvili už před lety, tak s tím, že se posledních 10 let zabýváme zdravými potravinami a zabýváme se tou agrorobotikou. Mm-hmm. Což je trend, který umožňuje využít jako technologie té nejvyšší úrovně, ty high-techové technologie k tomu, že umí produkovat zeleninu a jednotlivé plodiny, pěstovat plodiny s využitím inteligence toho stroje bez nároku na chemické látky, bez nároku na lidskou práci. A tečka je až třeba až do té sklizně, že to umí, že ten stroj to umí až sám sklidit. To znamená, že my jsme 10 let zhruba zpátky jsme začali v tomto směru krát kus té naší kapacity, které jsme měli pro ty zákazníky, tak jsme interně doma pálili kus energie, že jsme se snažili vytvořit nějaký jakoby autonomní systém, který by uměl produkovat a dali jsme si za cíl, aby to uživilo třeba 4členou rodinu. Takže jsme nás dostali do nějakého, jmenuji to AR50, ten obhospodařuje 50 metrů čtverečních a je to takový stacionární autonomní robot, kde jsme měli představu, že to bude zařízení, který každý najde v rohu své zahrady, když mám postavený nějaký satelitu barák a je tam 500 metrů čtverečních zahradu, takže obětuju těch 50 metrů čtverečních, nemusí to být kruh, mohl by to být trojúhelník nebo obdélník nebo čtverec, jako zbytek zahrady a na tom, že mi ten robotek prostě dělá to, co má, že umí zasít, umí to zavlažit, umí to kypřit, umí zničit plevele a samozřejmě mám to pod ohledem skrz internet věcí, mám to kamerově, můžu být kdekoliv v práci, můžu se podívat, co mi to dělá, je na to velice robustní cloudová aplikace, takzvaná Knowledge Base, kde je celá agrotechnika pro jednotlivý pěstovaný plodiny, pak je tam plánování jakoby toho, co chci pěstovat, jestli jsem vegetarián, nebo jestli preferuju víc řekvičky, nebo salát, jo, nebo mrkev, a nebo cibuli, nebo co chci. Takže na tohle to jsme spálili jakoby dost energie a v jednom momentu jsme si uvědomili, že to je tak nadčasové a tak náročné, že budeme asi muset využít nějaký dotační titul, protože všichni z Kalifornie, z Austrálie, z Polska, z Německa, z Francie, z Itálie, ze Španělska, z Portugalska, všechny firmy, které se zabývají těmto odvětvím, silně a masivně dlouhodobě čerpají evropské dotace nebo místní dotace na podporu těchto zařízení, protože i kdyby máme veliké zkušenosti s robotizací a automatizací třeba od toho Boše,
kde se robotizovaly celé linky nebo ty testovací zařízení. Umíme číst obraz kamery, umíme ho vyhodnotit, umíme natočit si ty, umíme připojit kabely, umíme odpojit, umíme, ale je to všechno jako indoor, je to všechno uvnitř, ale venku, když máte pil, prší, je mráz, všechno, prostě ten venkovní prostor je strašně náročný, takže je to svět, do kterého se jen tak nikdo nehrne a jsou tam k tomu třeba obrovské zkušenosti, aby se zvládly jednotlivé procesy. Takže jsme nějakým způsobem se konečně dostali po 3 letech, kdy jsme 3 roky jsme psali žádostně dotace, takže letos jsme uspěli, takže v podstatě jsme jako stanovili tým na vývoj toho agrorobota, ale posunuli jsme to o level výš, protože v podstatě chceme udělat robota, který by byl samojízdný. To znamená, já říkám, je to vlastně jako by Tesla auto, který má kamery, senzory, všechno musí mít, vše, lidary, radary, RSTK, GNSS, musí mít satelitní příjem, aby jel na centimetr přesně v terénu. Pouze my jedeme 10 cm za vteřinu rychlostí. Jo, auto jede 100 km, 150 km za hodinu, takže je tam všechno rychlejší. Takže je to obrovská úloha, jako máme s tím velkou práci, máme s tím velké starosti, ale jsou to radostné starosti, protože je to obrovská výzva. Takže svým způsobem jsme teď část toho týmu ve firmě překlopili do tohoto vývojového projektu, kde bychom do 2 let měli umět vlastně s tím zařízením věct a s tím zařízením vlastně umět vypěstovat aspoň 3 základní plodiny podle toho, co je ten úkol toho dotačního titulu. Takže tam v tom agrorobotu je snoubení všeho ze internetu věcí, plus mechaniky. Plus vaše základy v agrobiznise, které jsme měli, přesně tak. Takže a svým způsobem ještě dochází ještě k jedné synergii, protože my, když jsme před těmi 10 lety začali vymýšlet ten agrorobot, tak jsme vlastně, o to bylo vlastně polární rameno, byla to polární ruka, jako vlastně robotická ruka, která se dělala z diskrétních mechanických součástek a elektroniky k tomu nasazené. A když chcete, aby to mělo ty vlastnosti, aby to mělo pomalu hmat a cit, to znamená, aby se všude měřily krutící momenty, aby se přesně vědělo na setinu milimetru, přesně polohu, kde jsem s tím ramenem, tak de facto se dostáváte na cenovou úroveň jako vysoko z těch diskrétních součástek. A mezi tím klasické roboty, které se používají jak manipulaci, tak ve výrobě, tak na svařování, vypalování, laserový, jsou prostě Kuka, Mitsubishi, my jsme se stali jako systémovým integrátorem Universal Robots, což je významný výrobce univerzálních robotů. A cenově tyhle robotické autonomní systémy se přiblížily té ceně, jako kdyby se to dělalo z těch diskrétních součástek. Takže v podstatě teď v tom Moveru, v tom agrorobotu, už používáme, máme nasazen ten univerzální robot, který dosáhne 1,30 m a jede v kruhovém nebo v půlkruhovém radiusu a vlastně s absolutní přesností, protože u nás v té agrotechnice by nám stačila milimetrová přesnost a on umí se vrátit na stejné místo 0,01 na setinu milimetru. To znamená, že jsme svým způsobem jakoby technologicky ještě výš, než je potřeba. Takže jako posouváme tenhle ten produkt, posouváme ho s věcmi, které jsou ověřené a které jsou jako využitelné v té technologické infrastruktuře, té internetové infrastruktuře, té telekomunikační, prostě využívají se všechny dostupné technologické vlastně produkty k tomu, aby to dílo celkově bylo funkční a funkcionální. Tak já se těším, až vás za 3 roky pozvu, až prodáte další úspěšný startup. Držím vám v tom palce a moc krát děkuju za rozhovor.
Děkuju, taky mě těšilo, přeji vám taky zdraví. To byl další díl jihočeského podcastu, všem posluchačům děkujeme za pozitivní ohlasy. Na náš pořad vydáváme ho většinou 7. a 21. dne v měsíci. Děkuju za pozornost a mějte se fajn. Jihočeský podcast.